Pojď si se mnou vyrobit náramek ze sodalitu a lávových korálků. Mám 5 8 mm korálků sodalitu. Vybrala jsem si k nim broušené korálky, které odráží světlo na ploškách. Jsou vážně moc krásné. Připravíme si i lávové korálky. Uvidíme, kolik jich budu potřebovat na 16 cm náramek. A dozdobíme rondelkami. Rondelky jsou ploché korálky. Tyhle v sobě mají zasazené kamínky. Všechno budu navlékat na elastomer, který je pružný a pevný a skvěle vydrží každodenní nošení. Tady už náramek skládám na bambusovou destičku, která mi přesně ukáže, kolik korálků budu potřebovat. Používám ji při designu drtivé většiny náramků, protože pak přesně vidím, jestli ten náramek vypadá dobře nebo ne. I v tomhle videu je vidět, že jsem náramek nakonec trošku předělala, protože mi nesedělo pořadí korálků. Když jsem s designem spokojená, tak už stačí jenom navléknout. Já osobně si odmotám klidně půl metru elastomeru z toho balení a navlékám korálky až na konec. Po navléknutí zavážu a až potom stříhám. Málo kdy se mi korálky vyvléknou. Tady už je vidět kompletní náramek a já jsem s tou kombinací velice spokojená. Pokud si chceš vyrobit stejný, návod najdeš na nejlevnější korálky.cz.